Dobrý den, jmenuji se Honza Michnáč, realitní makléř Kivy Reality a dnes mám pro vás byt 3+KK po rekonstrukci, který se nachází v Ostravě Porubě na Mongolské ulici. A čím se vyznačuje tato část Ostravy? Je zde OC Galerie, Lidl, RT Torax a kompletní občanská vybavenost. Pojďme se spolu na něj podívat. V bytě byla vyměněna nová plovoucí podlaha, nové rozvody elektřiny, tato kuchyňská linka s vestavenými spotřebiči je na míru a po mé levici se nachází obývací prostor. Posuďte sami. Krásný výhled a dětské hřiště hned u domu. Značka ideál. Určitě všichni víte, jak vypadá klasická paneláková koupelna. Tady tato byla prodloužená o chodbičku a tím pádem se zde vlezla krásná velká vana a vleze se zde i pračka.